dvě F-16, čili dvě novinky, letošní novinky společnosti Alfa Model, společnosti, která je partnerem modelářského letiště ESLA. Jsou to modely, které jsou z pěnového polystyrénu, mají rozpětí 600 mm, váží necelého půl kilogramu a jsou poháněny takovým šikovným ventilátorkem, elektrodmykadlem s motorem Mega, to je střídavý elektromotor, který vyrábí inženýr Matyáš v Brně. Napájení ze 3 akumulátorů, lithium polymerových akumulátorů, tedy v pytlíku, které máte třeba v mobilním telefonu. V této konfiguraci ta pohonná jednotka má na zemi statický tah asi půl kilogramu, takže když ten celý model váží asi 480 gramů, tak pěkně s tím zaslouží a já mám radost. I pánové udělali obrovský kus práce při nácviku skupinové slétanosti, takže dvě F-16. V tomto zbarvení můžete mít F-16 prakticky z krabice, protože ty modely jsou dodávány téměř hotové. Můžete si právě vybrat jedno z těchto dvou zbarvení, jak znám inženýra Harferiho, otce zakladatele téhle společnosti, tak nebude trvat dlouho a budou další atraktivní zbarvení. Modely jsou, už jsem říkal, z takového tenoučkého pěnového polystyrénu, který ovšem má zodolněnou povrchovou vrstvu, takže i když